Vítám tě u 45. dílu z hry Prey. Aktuálně jsme v Cargo Bay a odevřel jsem tuhletu bedínku, v které byly další dvě bedínky. A takže se jdu podívat, jestli tu náhodou, čirou náhodou, není někde ještě nějaká bedínka, kterou bych mohl odevřít a najít v ní místní treasure. Tak, myslím si, že jsem tu viděl ještě jednu, jestli mě mate paměť, tak samozřejmě se omlouvám. A jo, tohle jsem našel. A teď ty vole, nevím, jestli jsem to našel v minulém díle. A nebo ne. Tak teď jsem zmatený. Jak jsem si trošku hrál v offskinu a hledal jako věci, kam se dostat, tak jsem úplně zapomněl to, co už jsem řekl, co ne. Tak to je halda. Tak, jsme u výtahu. A jdeme teda do haly, aby jsme se dostali do svojí kanceláře za tou Mikhailou teda. Slyšel jsem noční můru, ale asi nebyla v tomhle tom patře. Doufám. To zjistíme. Tak, já se tady dostanu do patra. Kámo! Jaj, more! Kde máme ten věc? Tady. Audio záznamy. Odlákání noční můry. Tak, doufám, že to fungovalo. Tohle si pustím ještě. Co je tohle? Já jsem se všel dobrý. Měla by odejít. Yes! Ha! Wow. Dobrý. Odlákali jsme ji. Pěkně, krásně, dobře. Tak a pomalu jistě se blížíme do naší... Nemáš zač. A jsme v naší kanceláři. Only the details of your condition, Miss Ilyushin. And only because they might place the station in danger. Both Alex and Morgan felt you were worth the risk. Oh, Alex knew as well. Alex is well informed on numerous matters. And discloses few of them. Huh. Morgan, hope you don't mind. I was using your workstation. Chief Ilyushin ignored my request to desist 13 times. And no need to tell Morgan about the 14th time, January. I took the liberty of restocking your supplies. Found some food on the way up, left it on the desk. Don't worry, they're alien-proof. I checked them, no twitching. Chief Ilyushin is correct. There are no Typhon cacoplasmas present. Oh, thank you, January. I haven't been in here since you were lecturing me on my paraplexus. Thought for sure you were going to fire me. Too bad you were sweet on me. I could tell. NPCčko. What? Uklízíno, nic si neviděla. Tak, já si tady zrecyklujem trochu věci. Tak. Podívám se, jak jsme na tom s nábojema. A. Dík za jídlo. I když já absolutně nepotřebuju. Toť vše, nic tu není. Jinýho, dalšího. Co to děláš, prosím tě? I never told you why I altered my medical records.
I know you were so sure when you were lecturing me, Morgan, saying I was selfish and... My father, he was imprisoned for questioning the Soviet intervention in India. Many prisoners are lost in Siberian labor camps, but my father vanished. The only thing I knew for certain was Transtar was recruiting volunteers from those labor camps. I came here because of you and Alex and your experiments. To find him, and now I know he was here. I noticed on your computer. You found a set of names and ID numbers from Psychotronics, from Dr. Gallegos. The Russian volunteers were never referenced by name, but I was able to match an ID to my father. We can pull up his records, archived experiment logs. I've already asked a great deal of you, but if you could find that archive in deep storage, I'll finally know what happened to my father. His name was Yuri Andronov, V01065532. Tak moje první dedukce, že to je Ruska. Ruska byla správná. Morgan. Máme teda další dva úkoly v archivu. A teď už nám teda nezbývá nic jiného, než se do toho archivu podívat. Protože už tu není žádný úkol, který bych mohl přímo splnit, abych prostě a jednoduše se k němu dostal. Tak, jsme opět a zase v arboretu. Už jsme tady samozřejmě strašně dlouho nebyli, že jo? Tak, jdeme teda sem, najdeme ten správný výtah. Tak, tady máme ten správný výtah. Tak, odemkneme hlasový zámek, který jsme sice už dělali, ale pak jsme umřeli. Harmonica, chasm, proclivity, pencil. Nice, a jdem tam. Už mě nic nedrží zpátku, abych se posunul touto hrou vpřed a zkosil všechny své nepřátele, kteří mi budou házet klacky pod nohy. Koukám, že mi spíš házejí klacky pod jazyk, ale pohoda. Your arming key, it was to keep you from making a huge mistake. It's too late to stick our heads in the sand. We're committed now. You should be safe in deep storage. When everything is ready, we'll meet in my office. Děláš si prdel? Really nejsiš na mý straně, kámo. Not yourself. Hovno! Pořád jsem to já, kámo. Ty jsi takovej sráč, to snad není možný. Jo, mám být v bezpečí. Čučíš tamhle? Vidíš to? Mám být v bezpečí? To je pičovina na entou. Hlavně ty vole v takovýchhle prostorách. Tak, co je tohleto? Zabije výrobní plán na munici do lovecké kuše. Nezapomeň pustit toho nováčka dovnitř. E-maily. Nevím, to mě asi vůbec nezajímá. Neuromod. Tady máme robota, pustíme ho ven. Tady máme díru dovnitř. Dík. Nevím, jestli se budu moct dostat po tom, co najdu ten klíč.
ještě zpátky. Jo, neruš mě teď. Ale tak tohle jsme si vůbec nedomluvili, aby tady byl tadyhle ten sráč. Bylo asi málo. Oh shit. Vole, ten sráč. Pojď, ještě na rana, yes. Hnusák, ty vole. Tady je bezpečno, hej? Vážně? To snad není možný. Ještě je tu nějaký nasraný ten... operátor. No to je ten, co jsem já pustil, ne? Pojdeš ke mně? No tak, pojď. Tak, můžu ho nahackovat, tak to zkusíme, ještě jsem to nedělal na těchto těch robotech. Vyzkoušíme, jestli to půjde. Mohla hacknout, aby přestal vyvádět. Je pořád narušený. Sorry, kámo. Snad se z toho brzy dostaneš. Instructions. Hej, vole. Další mrtvola. Ta v sobě v podstatě nic nemá, to je smutný. Tak. Vyvolen, jsou zase nefunkční dveře. Ani sem se nedostanu, ježíš. Jak se tam dostanu? Přístupní karta ochranky. Tak počkej, takhle. He. Easy. Tak. Povolit přístup. Ha, yes. Kritická chyba dveří. Mapa v oblasti. Yes. Tak, jednoho lékařského operátora, prosím. Díky, že jsi tady zrušil ty mimiky. A tady se teda nedostanem. Uzamknu to ředitelem.
je sračka. Tak, co máme ještě tadyhle v tom tunelu, nebo co to je? Tady nic, tak jdem na druhou stranu tunelu. Centrální depozitář. No tady jsem se dostal jenom krz. No, určitým způsobem to bylo v pohodě. A výborně. 92, 98. Oj, mrtvola. Nic víc tady není? OK, tak jdem tady do toho druhého patra. Pivčo, broková munice, poznámky. Arkád. Pře. Tady nic. Tady máme někde rozbitou elektřinu. Kytičku. Tohle máme uzamčeno, ale jednoduchým heslem, takže se tam dostaneme velice snadno. No to nevím, jestli se teda dostanu přes tohleto snadno, krucinál. No, tak tam budu dřív, když to budu dělat oklikou, ale samozřejmě se mě to nepovedlo, teď mě to hitne. Ještě jednou. No, najednou to mám úplně jiný, ty vole, lehkej průhles. A ještě mi 5 sekund zbylo. E-mail, nic moc, soubor. Přenesem si soubor, nevím, co to je. Tak. Co tam děláš? Očividně od někud vyletěl. 4, no tak tam se nedostanem. Aha. Takže musím tadyhle přesto využijem recyklačního granátu. Vole, hitlo mě to kruce, no. A ty seš tam prostě z jakýho důvodu, prostě, co tam děláš? Ještě dělá ty hnusný zvuky. Na mrt. Ne, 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 to nedělej! Cannot reproduce the problem. Rozba zažehnána. Tak. Výborně, nějaký věcičky se vždycky hoděj. Tak jo. Tyjo, tady byl někde ten. Tyjo, kde to bylo? Ta druhá mrtvola. Jak z toho byl ten fantom? A tohle, jasné. Sem se dostanem? Vypadá to, že ne. Sem teda taky ne, dobře.
Takže tady už není nic, kam bych se mohl dostat. Tady jsem byl, sem se nedostanu. Ale dá se dostat nahoru. A nahoře by mohly být zajímavé věci. Jenom nevím, jak se tam mám dostat. Bude trošku složitější. Jak se tam dostat. Ale tady jsou všude ty rozbitý věže. No nevím, no, jak se tam mám dostat. Zatím. Ale třeba na to přijdeme časem. Tady máme někde mimika. Jsem si vůbec nepomohej. Tak. Ale aspoň to zabilo toho mimika, no, když už nic jiného. Tak, tady nemáme nic, tady máme nějaký soubor. Honba za pokladem, a výborně. Konečně jsem našel nějakou tu mapu teda, kterou jsem měl najít celou dobu. Takže celou dobu jsem se vlastně měl dostat sem, no tak aspoň jsme se sem konečně dostali. Narušený operátor. A dobře. A tady máme ještě. Vložte ID na rámku. Ha? Nemám žádný náramek. Počkej však, ona mi dala ten ID. To mě zajímá, jestli to tam není. Dobře, tohle vypadá hodně zajímavě. Jakože hodně zajímavě. Ale zatím teda vůbec nevím, co s tím. A teda se dostaneme teď tady. Tak, vůbec nemám tušení, kam jdu. Jo. Já tak tady se mě jako vůbec nelíbí, upřímně. Pevný disk. Jednotka nenalezená. Aha! To je super. Ty, tady jich je.
To jsem jako úplně nechtěl udělat. Ale co už. Tak si vezmeme jiný. Jak za tím běží. Plně o život. Tak. On hoří! Kam zmizel? Zabilo to? Nice. Jevole. Yes. Tyjo, vůbec se mě tady nechce do toho. Tyhle ty sráčoviny, tyjo. No nic, jdem zkusit najít ten disk. Tady, že má být, jo. Aha, záložní disk, dobře. A teď půjdeme k tomu serveru, zase zpátky. Dobře. OK. Pokročovat, ano, nainstalovat jednotku, OK, zapoj a spust disk, ano. Good work. I was worried the drive might have been damaged. You can use Chief Show's workstation to download the fabrication plan. Then you can reconstruct your arm and key. Aha. Nainstalovat jednotku, a. Aha, OK. Tak. Tamhle máme stanici stahování. Tamhle máme co? Terminál. Já se mám dostat nějak k tomu terminálu ještě. A to je jako venku? A jak se k tomu mám dostat, když je to venku? Jaj. Dobře, tak já jdu zase sem. Ty vole, jsem nestihl do inventáře jít. No, tak tohle je pro tento díl všechno. Já si to načtu. Uložím a v příštím díle budeme zase pokračovat. Mějte se krásně, skládejte básně. Čau.